Takže já vás všechny zdravím, přátelé. Dneska to bude taková zámečnická rychlovka. Budu tady vyrábět vazolam. A protože tenhle kanál se jmenuje Učíme se pracovat a nikdy nebylo mým záměrem na tomto kanálu propagovat nějaké své vlastní výrobky k tomu, abyste si je prostě mohli ode mě zakoupit, tak jako vždycky podle filozofie tohoto kanálu tady máte výkres. Takže kdo na to máte vybavení, chuť, náladu, můžete vyrábět. Žádnou licenci na to nemám. A kdo prostě nemáte chuť, náladu, nemáte vybavení, anebo třeba i máte a chcete mě prostě pouze podpořit, tak koupí této věci. To bude taková vaše podpora tohohle kanálu, za kterou já vám samozřejmě mnohokrát děkuji. A co teď? Teďka jdeme prostě makat. Počítej na prstech jediný ruky, koho si vynechal, o koho si stál. Hrej tu divadlo pro malý klub.